Oj, první fail. Kut. Menší jatka, ale to vůbec není. Tak, je ta uklízečka, kurňa. Kde jsi? Tak zdravím vás lidičky, tady je Zdec 12 u mikrofonu, Dishonored. Dneska ani nevím, co to mám vůbec dělat. Zlikviduj Campbella. Jde se za přenozníkem, takže máme jít asi za Samuelem. Tak jo, tak jdeme za Samuelem. Corvo. Zdravím vás, Corvo. Jmenuji se Callista. I work here for Admiral Havelock. I'm sorry to intrude on your business, but this is important. I suspect you're going to kill the High Overseer. That wretched man. No, to je jasné, že se ho chystám zabít. But my uncle, Jeff Curnow, still serves as captain in the City Watch. But he's a good man, and my only family. The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison. And I think I know why. My uncle's not corruptible like the rest of them. Campbell is going to poison my uncle. Do you think you could protect him? You used to do that, right? Co bych pro tebe neudělal, když mi to zaplatíš, dáš mi to Larry. A takový věci. Já nejsem vrahem a nikdy nebudu. Podívej se na sebe, jak se oblíkáš, jak nějaká šlapka tebe vytáhla se z popelnice. No ale tímto, abych byl přesnější. No. Abych byl přesnější, tak tohle je čtvrtý part. Takže si teda dojdem pro nějaké runy. Aby to nebylo takové jako makové. Takže kde byla ta runa? Tamhle. Wow! Kurňa, jestli mě pokoušel, no tak to byl pěkný kus. Tak vyskoč. A vyskoč, ono se tu nedá vylíst. Tady jsem to normálně lidi zapomněl. Ne. Jo, tak já si ti pak počím, hlavně teď už budeš potichu. Mi zase do toho rodina věta. Hlavu dělej. No, nestačí. Nevadí. Abych řík, že podle... Au! Vylez. No tak, čím jsem to vylezal? No tak. Já jsem trotlo dneska. Řekl bych... Tamhle je kurňa. Pojď, kurňa. Trotlo jsem tam. Už tě žerou. Jo. No někde tady bude určitě nějaká truhla pod tou vodou. Není tady něco dalšího. Samuel. Ale to jsem nechtěl. To nám nestačí, ale hodně. Čau Samueli.
Co dělá bratranec? Převozník, co? When you want to set out, just give the word. Stačí říci, jo. Jen tohle baví ten blink. Tak asi nic, tak jedem do města, no, lidičky. Just wondering, sir. No jo, teď jdem. Just give the signal. Takže, tak pojďme, vezmeme to. Nasadíme si obr masku, OP masku. Díky vytváření spoza blablabla můžeš pozorovat nepřítele. Jo. Vykroutím si hlavu. Půlka města umřela. City Watch still holds the bigger streets and they've set up those wall of light checkpoints. Man walks through one of those. Takže tady se dostáváme k konfliktu se světelnýma zdma, který budu buď překonávat nebo ucházet. Ještě nevím podle situace. No a stavíme se za báby. Za báby z bordelu. Tady máme špís, si vezmeme, co máme hodí. Je tady něco, je? Jak je to daleko? Tady máme kostěný amulet, tak si dojdeme asi pro kostěný amulet. Hele, takhle se uklízejí odpadky, jo? Juj, já jsem zapomněl, jak se skrčuje. Hey, what is it? Ah! Už si mě všimli, to není dobrý. Tak. Vám babička neříkala, že máte být hodný na to? Na ty lidi, co přijedou do města? Ne? Neučili vás dobrým způsobům. A já tě chtěl obrát. Já už jsem ho... Smrdíte, běžte se vykoupat. Nebo tady si odpočiň. Takže 20 babek, jako, nebo 20 kaček. Jo. On umí plavat ve spánku, vidíte? Tamhle máme tu světelnou zeď. Jak je to daleko? 140, 53 a tohle je nejvíš. Jaj, už jsem nechtěl už. Au. Tak, tam nedostanu, jste za blbost. Ale to si ani nedělejte se. No si si jde chudák. Na chudky se taky nedostanu, to vezmeme mě kudy z nory. Jdeš pryč ty! Vrchu jedna. Co myslíte, půjde se dostat na tu loď? Asi ne. A jo. Řekl, že jo. Pokud tam není konec mapy, že jo. Lokace. Je tam zeď. Takže to tam nepůjde. Ten typy, lehko typy. Vidíte, tak se mi zatím nedaří. No tak. Les, ne? No víš, já bych se měl pouštět, ne? To bylo jen tak.
A kde pak je ta runa? Tady leží. To je jako stěnej amulet. Pís, prís. A Romeo a Julie. Tady máme úryvek. Smrt. Takže zase si to můžete přečíst. Děti mi do toho zase budou řvát, což jsem úplně nadšenej. Kostěné amulety, známe. No snad se rozehrou, stovka mincí, což je paráda. Další máme 86. Se půjde to vzít někudy tudy. Necháme si blín, kurňa. Půjde to, nepůjde to? Ne. Tak to se mi fakt vážně podařilo. Ahoj lidi, kdo vás se vidí? Teď se tady nikdo z vás vůbec nestydí. Tak to zkusím ještě jednou teda. No tak. Kdy já se naučím líst. Já vím, že když jsem to hrál poprvé, tak jsem se dostal tudy. Takže jako ať mi nikdo neříká, že to nejde. Moje máma je reflektor. No tyjo. Jedné. Jak vidíte, tak nemám ani snad temnej zrak. Já se tě nebojím, kámo. No jo, hrajte po svém. Obejít. This is the Lord Regent speaking. It is with regret that I announce that my term as Lord Regent has been extended through the month of harvest and potentially beyond. In addition, this continuing crisis, the overseers of the Abbey of the Everyman remain in service to the state and are empowered to enforce order whenever and wherever necessary. We owe our thanks to High Overseer Campbell for the generous loan of their services. I tell you. Víte, to stojí více zdraví, ale nevadí. Takže to nejde sebrat, než se divil. Oj, první fail. Kut. Víte, hlavu mu usekli. Poslední pozice. Dobrý. Doufám, že to nepojedu úplně celé. Naj. Takže já se s váma chvíli rozloučím, až budu na tom stejném místě, abyste to neviděli znovu. Tak to tam zapnu. Jenom na chvilku, ani to skoro nezaznamenáte. Takže vítám vás tu zpátky. Sice nejsem za zdí, ale před ní. A jdem do toho, teď je půl hotovo. Hej, to vypadalo, jako když někoho usnul. Dej si zaplavat. Co pak po sobě neumějí uklízet ty svoje vlastní těla? Našel jsem teda
chtěl jsem se podívat, kde je ještě další runa. To je tamhle. Attention Dunwall citizens. This is a special announcement from our honorable Lord Regent. Nejdřív si to tady uložím, kdyby náhodou. Vidíte, jak už jsem si to ukládal jednou. Pro ty, co nevědějí, tak tohle je čtvrtý part. Ještě jednou připomínám. Jo, světelné zdi. In addition, in this continuing crisis, the overseers of the army of the state and are in power. Ale jsem se Campbell for the generous loan of their services. Skrývat moc extra. Nejsem tu. What's it look like? To vypadá normálně, to vypadá, kámo. Jsou tam dva, já nemám kurňa. Já bych je vzal. Pojď, pojď. Já přes tu zeď nepůjdu tam. Ne. Menší jatka, ale to vůbec nevadí. Můžu sáb hlavu, dobře. Chtěl se brát tohle. To by hodil, nevadí. Tady máme ještě nějaké lahve. Jaj. Vidíte trošku to... Oh, myšičky, myšičky, tady máte další. Aspoň to nemusím klízet. Bez hlavýho rytíře na té. Jau, oni jdou po mně, pomoc. Když si zajebli. Kde jsou? Kde jste? Už zmizli. Kde byla ta runa? Tady? 100 metrů? Kostěnej amulet. Let me out. Somebody get over here. I'm gonna loot your corpse. Get the eyes left. Anyone there? Reset. Takže tady máme toho doktora. Ta runa je tam, a tak asi nejdřív jdu pro tu runu. Krej si jedno. Nemám rád. Jsme blízko. Co jsi zač? Babi? Babi? Ta runa je někde tady. Vidíte, že zatím mi nic nedala. To až se zbavím těch ostatních. Budem si povídat s naším novým přítelem. Tak. Nalezené runy, jedna ze sedmi, takže ještě šest jich tu zbývá. They call her Granny Rags. You wouldn't recognize her real name or even the name of her family. But an emperor begged for her hand once, and rich young men fought each other for her favor. I watched her consider them all, measure their worth, and find them wanting. Then, she made a different choice. You're on your way to face the High Overseer, the leader of a great cult dedicated to loathing me.
Napište si, co byste chtěli třeba za hru, abych dělal další. Mě docela zajímalo. Tak jak vidíte, můžu si dát vylepšit vitalitu. Nebo ne, vlastně ještě mi chybí jedna. A nebo co to je, ovládnutí. A to potřebuju tři. Tady zpomalení času, krysy, poryv větru. No. Se podíváme na kostěné amulety, akrobat, šplháš o něco rychleji, to se hodí. Zatím si teda necháme. Chtělo by to nějaké zdraví, zdravíčko, babičko. Čau, drahošku. Is that you, my dear husband? Milý manželi, ne, já to nejsem. Milý, mladý, starý. Have you seen my zemřel. Nebo tě nechal kvůli jiný. Dear things must be starving without their granny. Babinky. Here, birdies. Tady jsem, ptáčkové. Puťa, puťa, puťa. Oh, my, my, my. I think I have gentlemen callers again. But not the way I used to, not the nice ones. I hear them. And they're not very polite ones either. Granny Rags, let Bobby us Harvilla, in. Bobby Harvilla, well, otevřete. They'll go away again if they know what's good for them. Jo, takže já tohle určitě splním, protože bych... Use the key to the front door, love. You'll see to those ruffians, vzít... won't you? Jasně. Tak, anebo tak. To si vezmu alebo ochačku. Oh no, that's not a nice thing. Ale já to vezmu just takhle garbage. Asi okolo. Garbage, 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 all of it. Oh. Potichu, zkusíme. Let us in, Granny. I bet she can't even hear us. She's blind. Je to ten flusavej. We're here to do your washing. She's not stupid either. To prdele, jsi se prozradil. Oh, I'll fuck. Somebody give me vážně, já už žádnej nemám. No. No, máme ještě poslední, to si musím ušetřit, kurňa. No, ty těla mi tady nevadí, stejně na to nikdo loukat nebude. Ale zase krysy. Dobre. No, šupnu někam sem. Jste věděli před chvíli, že po mně šli? Kámoš, jo, jej dostal ho do hlavy. Nesu pytel, sraček. 5-6 maček. Kostěný amulet. Jak je daleko, seď. No tak, 35 metrů. Bylo tady někde. Tamhle máme runu, to je daleko, to je 130. Nejdřív necháme. Let me out. Pak co pak, co pak. Jen dřív si dondu pro tu runu. Tak vidíte, zatím tady je klid, pak si dojdu za bábičkou. Paráda. Desítky zabavená runa. Ženy, která na ulici prodávala cukroví a tak dál, byla nalezena. A konečně trošku něčeho. Nikde nic jiného. Tak jdem za báby, no. Jau! Mrch jedný. Nažraný. No, že to bylo. Tam 96. Takže vzít tudy zase. Tebe vysvobodím až potom. Hey! Hey you! My friend. No, myslím,
měli chodit už to, co může mít tudy, že? Babičko. Tipni. Tak. Za 50. Tohle nejde. Hrnec. Ne. Sežrat. Takže máme dva money. Pak si babi. Babi tady. Oh no, that's not a nice thing. Just garbage. Garbage. Ne, se mě lekla, ne? Neboj. I knew you'd help me with those nebudeš ubližovat, tak to bude dobrý. My brave man. Listen. Granny has a birthday present for you. Narozeninám. No, narozky budu mít až dubnu. And now I'm giving it to you. Go on. It's upstairs. On the vanity. Ale tak můžu dostat více dárků, že jo. Remember how we used to dance? Our parties were even grander than those at the Boyle Manor. Everyone wanted to come. Večerky byly ještě kolepější. Dobré, no. Dobré toto. I think the little birdies are sad today. Vidíte? Krysy jsou otravné. I hope you like the little gift I got for you. It's the least I could do for turning those clouds away. Že jsem mě odměnila. I can't bear these Bottle Street children, ruffians, every last one of them. Ještě jsem zapomněl, že tenhle díl bude delší než normálně. You know what I just thought of? You could do something. Nebude 30 minut, ale bude víc. Another little favor. And I'd give you another present. Another lovely rune carved from the bones of a dead whale. Do you remember my doctor, dear? Jo, jasně, Dr. Galvani. Si, šel jsem okolo. Now there was a clever man. He's got all sorts of nasty rat guts and disease in his laboratory. Wouldn't it be a shame if some of that mess found its way into the Bottle Street gang's elixir still? That'd teach him. See to it, dear. I'll find you another present just hele, like nejsem the first. Drahoušek ten dávno odešel, ale... Galvani lives on Clavering Boulevard, or at least he used to. Those were the days. Now run off. My baby birdies are hungry. Moje ptáčáka jsou hladová. Jsou taky miláčci. Takže jak vidíte... Schopnosti, tady nemáme nic. Hlavní cíl je zlikvidovat toho šmenda. No, kolik mám run? 3. Ovládnutí. Umožňuje krátkou dobu ovládnout zaměřené zvíře. Což by se hodilo. Vlastníš. Jo, 4. Aha. A tohle je... Temnej mžik. Je jedna runa. Tak já si vylepším teda. Temnej mžik. Schopnosti, temný zrák teda. Já už blbnu. Leto aktivuješ, leto... Jo, který tak tomu... Dobrý. Takže teď už uvidíme, co budou dělat. Nebo spíš já uvidím a vy to uvidíte se mnou. Ovládnutí. Velmi vysoká. Proč je velmi mocná schopnost, to může krátkou dobu spálit. Co toto? Krvežíznivost. Takže hromadit adrenalin, díky které můžete v boji využívat brutální zakončovací údery. Dobrý. Tohle si... Chceš se naučit tuto schopnost vlastně. Zranění na blízku. Tyjo, to se bude krájet. Paráda, to se mi líbí. A na další musím mít 3. Vlastně 1. A tohle musím mít 2. Hebitost, takže budu pak rychlejší. No pak si asi dám vitalitu. A to jsou taky 3 runy.
But they're shy. You'll have to go or they won't come. Toto je doktora, toto je jo. Takže jdeme za to Thorem. Vezmeme tudy, ať to... Jdeme to. My jsme to vlastně šli. Za Thore. Algerova městí. Tamhle je do Thore. Co pak to tady máme, valíte tu prachy. No, měl jsem si spíš navýšit. Attention, Dunwall citizens. John Clavering Boulevard has been designated a restricted travel area. Any citizens are liable to search or imprisonment at the discretion of the city. Línej, chodí se. Tak hlosek. Já vím, že se to tady všelijak válí, ale... Ne, tam nechci. Jsem došel přešel ordinaci. Ještě by jsem se mohl ale podívat se tady. Koukejte, další prachy. Bude na vylepšení, paráda. Běž, kryso. Zavolá další a bude prusit. A tak tak. Tu máme popelnici. Nic. Tady nic není. Tady nahoře je co? Úplně prdlajs. Asi jdem pro toho doktora. Je dobré, když člověk kontroluje úplně všechno. Aby vlastně našel všechny mince. Takrát zase jsem to přeběh, že jo? Kde je ten doktor? 29 metrů. Takže to jsou tyto dveře. Ale musím se tam dostat balkon. Ahoj. Trošku jakoby stýlok, co? Nejde to ještě véše? Když už, tak už jít do ordinace. Takže temný zrak. My máme temný zrak. My jsme si zjistili aspoň kde. No tak. Jo, kam se to dám sem? Nemusím hledat. Tam jsou dva. A my máme jít. Kde krysa? Tak pojď. Co je toto? Krysí vnitřnosti 5 metrů. Dobré, no. Nějaké peníze tu nesou. Co? Jak já se tam dostanu? Takže to je tady zatím. Vidíte, je to strašně nenápadný. To otevři už. Užít falešnou knihu, či co to? No. Už to nejde zatočit. Zavřím se. Takže tady můžete zase číst kapitola Stock během sitníku. Bude k dodatku, tak si zapauzněte. Prašule. Vnitřnosti je fajn. Není vzorek infikovaných krys. Říkám jako, že po každý budu zabíjet. Co když by bylo jednostranné. Taky se pokusím. Prostě nezabít. Jo, já potřebuju klíček. Tady máme chleba. Co tady ještě je? Tady. Ne, nechci na stůl. Další kniha. Krysí mor. Jak vidíte. No. Takže.
zápisku doktora, blablabla, zápisku něco. Tak. Všecko tady. Takže můžeme jít odsud. Kudy já jsem se sem dostal? Kurňa, kudy já jsem se sem dostal? No, vezme minuty. Nemám rád. Hele. Tak vidíte? Říkám, že se vyplácí pořádně se dívat. Ničová dírka. Krysa. No. Jsem se díval po svíceři, co tady vůbec trolí. Tady máme dopis. Akademická zpráva pro... Což je akademická zpráva. Je nám líto, milý dottore. Říkejte mi, že jsou všechny dveře. Smrdí. Takže smutek nám utek. Ničení a rezek, ničení společných rezek. Členy. Aha. Máme nějaké obrazy. A to už je vážně vše. Jít pryč. Tak, aj tak, tak. Nahoru se nedostanu. Protože na to nemám dostatek všeho. Nechcu. No. Ups. Co pak to je? Pírka nějaká. Teda prošmejím spodek, když už jsem tady. Temný zrak. Jsou temné zrak tady. Ein Dice. Tady kecaj spolu. Ej, kuš. Jste mohli odejít. Vital essences? That means guts? I think so. So your hands need scrubbing. You're unclean. Hele. Seberem si náboje. Kurá s ním má náboje. Není tady co by se dalo ukrást. Další pěkný obraz. A tamhle máme manu. To takhle rozbil, nic se neděje, nikdo nic neslyší, protože všichni mají zacpaný uši, že... mapa nějaká? Chliba. Zas ten pach, papachant. No. Začátek doby. Ups. Čeho, aby nešli? Lepo. Do prdele mě viděla. Tak. Je ta uklízečka, kurňa. Kde jsi? Kam jsi zdrhla? Co? No, tady není žádné knoflik. Co? Mana lisohlávka. Takže další. Tady není kapesní hodinky. Tik tak. Uspávací šipky. Se hoděj.
třeba na ty... Já to už jsem si čet. Tak trošku. Ej, sedněte si vy dva, normálně vy dětičky. Nechtěl jsem temné zrát, nechtěl tohle. Tady nic. Tu je to vše. Máme SO2. A mě by zajímalo, kde ta uklizečka, protože tam mě může prozradit a to není dobré. Kryso. Nažer se. Tak. Předset nedá čo, no. Se meješ, jo? Tace. Nejde. Nende. Dělé. Popelník, nic, nevadí. No nic, nebudu to protahovat. Co to je tac. Ještě teda upsnu na ty své spot. Pokud budou hodní. Let me know if you want to gamble on the hounds again. You always die. Já si to pletu. Oh. No. Si tady hoši můžou válet. Ale ne. Nejsi se posaď, jsi taky tahán. Si sedni k němu. No jo, ty hajní. Tak se dívej a buď potichu. Je hrozné, když jsou děti doma. Poslední dobou se mi nedaří pěkné motýly. Sečkat. Když se takhle díváte na dálku, tak to je jako když stojí tři lidi na sobě. Na tohohle motýla. Nebo můru, nebo... kes. Kes. Už asi nic nebude, když to se sem vrátí mimo záznam. Jsem to musel páznout. Jinak jsem prošel jenom těma dle dveřma. Bábi Harveyová je kde? Holgarovo náměstí. Babičko. Že tudy, jestli se nemýlím. A spí a vůbec nic netuší. No. Tak se dívej na mě. Se budou prát. Už to slyším. Matčin deník. Kdo to tady nechal z vás? Řekněte, lidičky. Tohle si tady musím zapomenout. Garovo náměstí, kostěný amulet je tady někde, jak je daleko? 19 metrů. Je tady někde pode mě. Ups. Trošku prošvih. I owe you, brother. I won't ask about the mask. Máš to u mě, brácho. A co mám u tebe? Když jsi s Bobby Harveyovou, ne Hadrovou teda. You know what? I'll return the favor. Come by Griff's shop. That's my business. Well, it was at one time, but now I'm reduced to scavenging things from here and there as the city dies. If you need anything, I wouldn't mind trading for a little money. Maybe someday the plague will blow over and everything will go back to normal. But until then, it's scavenging for me.
Jo, jsi odpad sám, myslím si. Nové indicie k myši. Kde pak je? Tady je kostěnej amulet. Ještě 3 mě chybí, abych to splnil. Padající hvězda, když někoho zabiješ při seskoku, získáš o něco trochu many. Hej, to se hodí taky. Runy. Mince. Už má 800, to není tak zlý jako... No tak, se to spletlo. Kostěné amulety, jo. Asi. Tady bych chtěl fakt bydlet, luxusní. Koukejte. Je pružný, ještě chrápe k tomu. A je to slyšet až dolů. Máš žrádlo, to se hodí. Že... Peníze. Tak. Peníze. No já musím najít Bobby Harveyovou. Kde to bylo? Valirenská čtvrť. Jo, tady. Že jo. Tohle je asi znak čarodejnice. Ty pak seješ, babi. Babičko. Madrová. Madrová panenko. To není normálně. Se na ní snad vyprdnu. Nic, no. Tady píštíš. Ten tíky, až slovníky. Už nikde nic. Jak to, co to je za blbost? Halgrovo náměstí, no. Tak se jdem podívat to na Halgrovo náměstí. Aha, vyskoč. Ty nemůžeš, když už srdce, co? Attention, Dunwall citizens. Máme tady. The following businesses have been closed and impounded by the state. I to se vyplatí. Barrows, barbershop and surgery. Co ty tady děláš, hele, já tě oberu po cenu. Merritt's printing firm. Já to chci. Pennyworth's tack and saddle emporium. Please, and the smoke I'm a bit shaken right now. I saw some terrible things today. No nevím, já si to savenu. A zkusím jí uspat. Tak. Dobré. Počkej. A ten. Jestli to bude fail. No je dobrý. Teď ti můžu okrát. No ty jsi tady někde ustel. Attention Dunwall citizens. From our honorable Lord Regent. Řekl bych, že tady zase někde budou peníze. Oh, já tam nechtěl spadnout. Kurňa. Oh, pomoc. Help. Jdeme na to Halgrovo náměstí. The overseers of the army of the Everyman remain in service to the state and are empowered. Če, lidičky, ani nevím. Jinak hra mi jede na 46, no skoro 50 FPS, což je úžasný. Je nějaké zase dokumenty? Co je tady? Tu něco. Zkratovačka. Zkratovačky můžeš používat, umisťovat. Zpráva seržanta. Hajkburno. Seržantka Hajkburno. Součástky na světelnou zeď byly doručeny na vaší stanici. Čekávejte, jo. Žiletková mina, ta je dobrá. Ta se mi líbí. Tak, lektvary. Já to nechcu. Je to Halgrovo na městí. Mě zajímalo. Tady asi nic nebude. Ale tady asi jo. Asi jsem tu nebyl, ne?
Halgrovo náměstí, lidičky. Čeká na nás tam tramvaj, možná. Nevím, tady už se to nehrál. Tak jdem do toho, ať je půl hotovo. Úřad nejvyššího vševědoucího. Sbírání run je nezbytnost, no. To víme. Ale mohl bych si to tady přesejnout, ať nejdu znovu. Jsem na tohle hroznej, co? Tak. Campbell, kreteš. Hello, my darling. Takže zachráníme tamhle toho. Is that true? Je stich to, co? Granát. Psst, Corvo. Co je? Já nejsem pst. Hej, mi neotravuj. Někde něco třeba bude. Jo, já tě zachráním za týden. What a sight you are in that mask. I know who you are and what you're here to do. I can help. Já ti neprodám, že jsem to čet správně. By the void, I'll buy you 100 drinks. Na drink. Co lidi, mám ho zabít nebo osvobodit? Poor circulation and I seem to have forgotten my mittens, so I'd appreciate it if you could release me or at least go grab a stick. Feels good to stand up straight. Thank you, Corvo. Já jsem Korba. What you're here to do tonight is of the highest importance. We've got to find him. So kill Campbell, Corvo, ale... and make it quick. Once it's done, kuráška. Search his body for the journal. His notorious black book. And get out of there. Campbell is meeting with a guard named Kernow. And word from my informant is that Campbell is going to poison him. Maybe you can use that to your advantage. All right, I won't be of any help here, so I'll make my own way back to the Hound Pits pub. If I see Samuel the boatman, I'll tell him to pick you up in the backyard, behind the office of the High Overseer. May all the spirits guide you, and may our enemy's head hit the floor without you taking a scratch. No jo. Teď začíná lidičky sranda, jestli se nepletu. Není tady nějaká runa? Jo, kostěné amulety. Tady je tady 30. Až mi to ukazovalo 30. 20. Tyfe. Archive about the heretic's brand. It sounds painful. Have you ever seen the ritual? Wow. I've never seen the heretic's brand used. No, it's a rare occurrence. But I did spy the face of one somewhere, a former member of our order, of course. Out on a retreat, we passed through a fishing town and saw him begging. What were his crimes? Who can say? Someone's been killed. Ebelče. Got you now. Guards, to me. No tak, pojď. Ty po mně budeš házet granáty. Ani náhodou. Kde jsi tu vzal? Kurňa granát. Co to je? Něčím nakazili? Už jsem myslel, že to má bouchnout. Ta ruka. Odnes tělo, vidíte ten fail? Tak já ho odnesu. Vem si to. Pak bych je trošku upědil, tak nepobuřil. Takže jo. Lektvar, zdravý, léčivej. Co je? Peníze. Peníze, naše peníze. Není tu někde něco ještě? Riso. Hold on,
someone's down. Hella, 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 hella. I know you're here somewhere. Tak. Se mi líbit. Tak. Bereme to zadama. Hele, šipky. Lehni si tam. Ty tam kamaráda, aby ti nebylo smutno, smutno, mohli jste si povídat, kde seš. Jsem úplně zapomněl. Kudy co? Hele, nic nevidím. Myslím, že mi to dá tam. Hraj po svém. Cesty k cíli, jasně, známe. Au! Jau, jau! Tyhle, jak vidíte, tak jsem se tam napích. Takže to vezme dveřma. Tak zavří, ať netáhne. Máme dopis. Curnová návštěva, Kornová nebo Sanktová. Tohle bá židle. Co to tady máte? Hračky, šipy. Jaj, nic neunesu. Tak. Skratovačky. Šimačky. Kdo náměstí? Vidíte, jsem tu. Podíváme, co je tady. Utíkej, korvo. Domina, co jsem ti říkal? Peníze. Další peníze. Tak nic asi nebude. Říkám, sluchej, haló, já zvoním. Nebo obral, dobrý. Kolik máme? Ale to jsem chtěl. Já jednu lékárnu, třikrát mana. Je víc než jeden. No tak. Já se nenaučím snad nikdy líst po tom. Po tom tom. No to, že toto. Nerozbitné dveře číslo. Haló, čuky kuky. Nic, dobrý. Čisté, čisté, čisté. Takže tohle je asi psinec. Jo, do psince nepůjdem. Úřad nejvyššího vševědoucího. Tady se to hemží těma sviněma. In here. I've told you 100 times. Campbell is upstairs meeting with the captain of the watch. He'll be busy for hours. Takže hled, asi mě hledaj. And I've told you 100 times, Archer, that I am certain he keeps the black book on his person at all times. We went to the trouble of breaking into Campbell's sanctum for nothing. Shh, listen, what was that? You can stay in front of him, but not... Dobré. Nedostal. Ještě.
věci, aby si mě viděl. Vyzní. Jsi otočený tam, ne? Nečumíš se. No, toď se. Tady čumě. Steel akce. Wow. Kill strike. Tak. Rychle pryč. Nikam. Flank him. Tak. Au! To jsi to dovolil, kámo. Všechno? Jsem nechtěl zrovna výjimečně trošku jako zabíjet. Nerozbitné dveře. Oni mě vidějí. Máme. No, ty? He is patient, for he waits every hour and every day of our lives for a moment of weakness. Okay. Someone get over here. You're going down. Whiskey first. Maso. Bludný pohled, takže tohle bude asi kombinace. Nejspíše. Rozpuštěné světlo. Jak si dostávám trošku na prdel pistol. Další náboje, ty se vždycky hoděj. Sorry Yoshi, ale neměli jste tady bejt. Odnes to Anetku. Co máme tady? Vzít prachy, no jasně. Hoho. Jeden sem. Druhý sem. Ty to tady vyzdobím. Další. Takže runa je nahoře. Přímo nade mnou. Dobré, no. Ticho buď. Oblasti. Algerové náměstí, jak vidíte, tak Psinec, přijímací sál, sedmička. To není daleko. To je někde tady. To je ta runa. Tamhle. Ten si mě nevšimne. Prdele, to jsem nechtěl. Pardon, sprostá slova. Tak já mu musím uklidit. A, vem si ho. Oj. Tak to se trošku po... Dobré. Poslední pozice. No, když tak se s váma rozloučím a u dalšího let's playe. Takže jo.
I hear the second day is when the skin really starts. Budem pokračovat později. Tak lidičky, čau, a jestli se vám tenhle let's play líbil a tak, dejte like či odběr nebo zanechte komentář. A sejdem se příště v tom baráku.